spíš než jste vegetariáni. Právě že chlastáme. My vlastně vegetariáni nejsme, ale přesto jsme se dožili úžasného věku. Věku 50 let. 50! Velmi jsme se toho milníku obávali, ale pak se zjistilo, že v 50 je člověk naopak na vrcholu svých sil. A navíc je to děsná pohoda, protože teďko, co jsme docílili tu 50, tak se na nás lepí ženský jako nikdy v životě. Hlavně teda vdovy a rozvedený, volové, tak se těšte na 50.